Takže, ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska natáčíme opět parkour pyramid, protože v minulém díle se mi dařilo a dostal jsem se na neuvěřitelných 23. level a my můžeme pokračovat v parkouru. Jo, z 23. levelu na 50. level, nevím, jestli to dneska úplně dám, nebo to ještě rozdělím na jeden díl, ale pokud ano, tak to bude super. Tak tady dáme tu ten parkour. Jo, zatím to lidi vypadá jednoduše. Jo lidi, jinak pokud by se vám dnešní video líbilo, tak si můžete určitě dát like, případně odběr, anebo zanechat nějaký hezký komentář. Jak se vám video líbilo, nebo takhle. Dobrý lidi, skočíme sem. Jinak já nevím vůbec, jestli ty levely dělám správně, jo lidi. Tak abyste neříkali, já nevím doopravdy, jestli ty levely dělám správně. Jo, teďka sem. Lidi už odáváme. Dobrý. Takže budeme skákat tady takhle dál. Jo, takže lidi, už jsem zjistil cestu. A už jsme na 40. levelu, lidi, to je pokrok. Aha, tady musím skákat na čas. Je, sláva šampion. Lidi, ono něco skákat na čas. Je, tady mám čas, doufám. Lidi, něco skákat na čas bylo strašně nepříjemný. Ono tam je láva, která stoupá a vy musíte na čas. Na čas jet. A jinak nedivte se, proč mám tu ten skin, já jsem se ho zase změnil na ten starý chvilku. Tady, tak. Lidi, je to celkem náročné, něco skákat do takovýhle dlouhý doby. Jako ono z tuto série nechtěla být, já nechtěl ani. Lidi, já nechci ani, aby tuta série byla nějak extra dlouhá, proto to chci dělat na dva díly jenom. Takže toto video bude o něco další. Jo, tak já jsem skákal úplně zbytečně nějaký ten level, ono to jde úplně jednoduše skočit. Lidi, tak já jsem se tady trápil půl hodiny s tutím a ono to jde úplně jednoduše skočit, tak to jsem nevěděl, dobrý. Tak jdeme lidi. Já nevím nic, já musím pomalinku lidi tady na ten level, protože tam jsou různý zarážky. Tak lidi, jsem teda tady u toho stromu a nevím kam potom skáknete dál, je tam nikam jenom cesta nevede. Tak lidi, jsme na dalším levelu. A jdeme skákat dál na 49. pomalinku, protože ono se to nezdá, ale je to náročný to skákat třeba 2 hodiny v kuse. Zkusíme jít ještě dál a když tak to ukončíme, protože myslím, že z 25 jsme se dostali na 50 level, takže to je docela dost. A nebo ten 50. level bude nejdelší, podle mě. Nebo víte co lidi, necháme si těch 50 nebo kolik to má levelů na příště. Protože už to dneska tady skáču 2,5 hodinky. A jo, to by pro dnešek bylo všechno. Já se pro dnešek s vámi loučím. Příště si můžeme doskákat těch zbytek, těch 50 nebo kolik to má. A jo, a zatím čau.